Moderátory DVTV obléká Antonis. Posledních 20 let určoval politiku ODS v Evropském parlamentu od roku 2011 v čele Evropských konzervatistů a reformistů. Teď se pomalu začíná vracet do České republiky. Bude stejně výrazný i na domácí půdě. Poslanec Evropského parlamentu Jan Zahradil přijal pozvání do DVTV. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Uh, Vracíte se z Bruselu do Česka proto, abyste roštípal vládní koalici na kusy? Ne. Ne? Já vám řeknu, proč se ptám. O Pirátech říkáte, že by si měli konečně odhlasovat odchod z vlády. O Ševce Top 9 říkáte, že je o tři hloupější než Andrej Babiš. A o ODS, že by si měla, nebo že by měla, a teď cituji přímo vás, vybravčit agendu těm, co ji dělají vulgárně, driáčnicky, prostě okamura a tak dále. Co jiného by to mělo znamenat? V každém případě já počítám s tím a myslím, že celá ODS počítá s tím, že ta vládní koalice vydrží do roku 2025, ale jak už vidíme i na těch jiných koaličních stranách, všichni tak nějak trochu začínají zbrojit. Jsme pomalu v polovině volebního období, takže ty strany už si definují své pozice pro budoucnost, to znamená, jak se budou chovat. Uvidíme, jak se to vyvine třeba za rok, ale já určitě nejsem v ten, kdo by někde boural tuhle vládní sestavu. Myslím, že teď alternativa žádná není. Ale jako přesto jako ji rozechvíváte, protože jako se Prostě nebojíte jako do těch koaličních partnerů jako strčit, kopnout a tak dále. Já myslím, to je součást věci. Já myslím, že je to zdravé. Netvářit se, že jsme všichni zajedno. Netvářit se, že ta koalice je nějaká jednolitá hmota. Ona je složena z pěti velmi rozdílných sloučenin a ty ne vždycky, a ne v každém počasí a ne v každé situaci fungují dohromady. Chápu to správně, že vy dokončíte svůj mandát v Evropském parlamentu. Ano, to chápete správně a ten bude trvat ještě rok, ano. do 1. července 2024. Takže není to žádný náhlý odchod, proto jsem taky považoval za docela fér to říct s dlouhým časovým předstihem, symbolicky vlastně rok před volbami do Evropského parlamentu a po dohodě jak s předsedou, tak s kolegy v Evropském parlamentu. Co budete dělat potom? Tak potom samozřejmě budu muset nějakou chvíli strávit v jakési europoslanecké karanténě. Protože teď se ta pravidla přece jenom zpřísňují a na europoslance bude uvalena. Jakási, já jsem tomu říkal karanténa, ale prostě je to nějaká řekněme, doba, nějaká, nějaká, nějakých několik měsíců, kdy se předpokládá, že se nebudete přímo angažovat v politice nebo v nějaké veřejné funkci. Něco aby, jako konkurenční doložka. Přesně tak. Mm -hmm. Aby prostě nevzniklo podezření, že okamžitě stávaly se případy, že třeba Europoslanec nastoupil ze dne na den do lobistické firmy, mm -hmm. nepůsobilo to dobře, vytvářelo to dojem, že tam může dojít nějakému střetu zájmu. Takže teď budeme jak si podrobeně takovéhle karanténě. A já mám víceméně v tom případě, když se to spočítáte, tak já mám zhruba rok a půl na to, abych si rozvážil, co na české politické ceně dělat dál, jestli má cenu zkusit poslaneckou sněmovnu, jestli má cenu zkusit diplomacii nebo diplomatickou dráhu, jestli má cenu zkusit něco jiného. Nejsem pod žádným tlakem, takže se mi bude rozhodovat docela dobře. To rozumím. Říkáte, jestli zkusit poslaneckou sněmovnu nebo jestli zkusit diplomaci, to skoro vypadá, jako kdyby všechny dveře před námi byly otevřené. Jako kdyby tady byly vlastně jako nabídky, já nezahradilé, pojďte, můžete dělat ambasadora ve Větnamu nebo v Číně. <laughs> tak daleko bych úplně nešel, ale samozřejmě, že cokoliv budu dělat, tak nějakým způsobem bude souviset určitě se zahraniční politikou nebo řekněme s vnějšími vztahy, ať už tedy politicky nebo ekonomicky. A já přiznávám, že nějaká vazba směrem na tu Ázii, to je oblast, které jsem se v posledních letech docela silně věnoval, takže by se mi líbila. Hmm. To znamená, nabídky nemáte, jenom by se vám líbilo jít tímhle směrem. Tak když jsem to oznamoval panu předsedovi před půl rokem. Panu předsedovi Fialovi. Panu předsedovi Fialovi, panu premiérovi, tak jsme pár slov v tomto směru prohodili, ale říkám znovu, na to je všechno čas, já nejsem pod tlakem, mě čas netlačí, nemusím řešit situaci za měsíc, za dva, za půl roku stále chápu. A když říkáte, že jste s Petrem Fialou nějaká slova o tomhle prohodili, tak to znamená, že vy jste říkal, mně by se to vlastně v té diplomaci v jeho východní azyl líbilo. Já jsem mu něco řekl, on mi něco řekl. Já doufám, že se nebudete zlobit, když to zůstane mezi námi. chápu. A do té doby, než se rozhodnete, tak prostě budete například na Twitteru vládním stranám okopávat kotníky. Tak vládní straně ODS určitě ne. ne? A pokud se mi něco nebude líbit na našich koaličních partnerech, tak si to samozřejmě nenechám pro sebe. Mm -hmm. A to má vést k čemu? Jako to, že si to nenecháte pro sebe tak ODS si musí v rámci koalice spolu i v rámci té vládní pěti koalice přece jenom začít budovat trochu ostřejší profil. To je můj názor. Já jsem několikrát v minulých rozhovorech řekl, že sice chápu, že. Za prvé koalice spolu a za druhé, ten širší formát pěti koalice trochu obrousil e, tu naši identitu, že jsme se posunuli trochu do středu. Já bych byl rád, kdybychom se teď zase vydali opačným směrem, to znamená od středu zase trochu doprava. A k tomu patří ta ostřejší retorika? Myslím si, že ano. Myslím si, že k tomu patří vymezení se v rámci koalice i vůči koaličním partnerům, samozřejmě vůči opozici, ale máme velmi barevnou koalici. Já prostě trvám na tom, že ta koalice nemá jednu politickou barvu. Máme tam strany, řekněme, levicově liberální, třeba Piráty o TOP 09. Já si také myslím, že je levicově liberální. O ODS si to tedy stále ještě nemyslím a doufám, že si to snad nikdy muset myslet nebudu. Hned se k tomu ještě dostaneme, jenom mě zajímá. Tohle to je jedna citace z vašeho jednoho dřívějšího rozhovoru, kdy jste říkal, v 60 letech mám poslední životní šanci, kdy můžete buď to jet v zajeté trajektory, anebo zkusit něco jiného. Mně připadá, mluvil jste o sobě, že je lepší ještě poslední zářez na pažbě. <laughs> Taky uh, <laughs> Proč <smějte? laughs> tak jako kovbojská terminologie. Jako Ale přichází, tak... přichází, Jan Zahradil jako z Bruselu a jako chce si prostě jako, chce mít další zářez na pažbě. Jenomže vy jste mi říkal uh, diplomacii a říkal jste například poslaneckou sněmovnu. Poslanecký zářez už máte. To je pravda. Takže vlastně, jestli chcete měnit trajektorii, tak vám stejně zbývá lobistická firma nebo diplomacie. Já bych to skutečně nechal otevřené. Je na to čas, nemusím to řešit ani dnes, ani zítra, ani za měsíc, ani za půl roku. Jsou tady otevřené různé možnosti a uvidíme, jak to dopadne. No. A když se na to celé podíváme ještě u úplně jiné strany, tak na začátku června poté, co vy jste se sešel s čínským velvyslancem, popsal jste to i na Twitteru, včetně fotografie, Napsal jste k tomu, že jste se shodli na upřednostnění kohabitace před konfrontací a s tím, že je potřeba deeskalovat napětí okolo Tchajvanu, tak se pod tím objevil komentář Mirka Topolanka, bývalého předsedy ODS a bývalého premiéra. A on napsal, už jsem se mnohokrát omluvil za sebe a za řadu dalších, dnes se musím omluvit i za Jana Zahradila, to je fakt síla, takový ten negativní smajlík. Zajímalo by mě, jestli si myslíte, že tady na vás ta politická scéna čeká s otevřenou náručí? To nevím a to se všechno uvidí. Já Pardon, nevím, pane poslanče, to, to nevíte? Já nevím, jak to dopadne. Já jenom vím, že když jsem už v několika minulých rozhovorech nadhodil, říkám jako teorii, tu možnost, že bych se třeba pokusil získat mandát v poslanecké sněmovně, tak z Pražské ODS mi začaly zvonit telefony z různých oblastí, jestli jsem to myslel vážně. Že by bylo dobré si o tom třeba popovídat. Takže nějakou odezvu to prostě zanechalo. To, co říká Mirek Topolánek, já to nechci moc komentovat, je to takové emocionální vyjádření. E, tak doste jste si to navzájem komentoval? No nevím přesně, co ti myslel, proč to udělal, jestli je to důkaz nějakého jeho momentálního mentálního rozporožení nebo něčeho podobného, ale e, já na tom samotném setkání ani na tom, co jsem na tom Twitteru e, napsal, nevidím nic kontroverzního. Na druhou stranu minimálně z toho komentáře Mirka Topolánka je cítit možná zklamání. Ale já nevím proč. E,

předseda Senátu vystrčil, který zcela nepochybně má na vztahy s Čínou jiné názory než já, nebo má jiné názory na to, jak by se měly budovat vztahy s Čínou, tak se s čínským velvyslancem také sešel. Já nevím, co si říkali, on to na Twitter nedal, ale prostě diplomatická schůzka s ambasadorem nějaké jiné země. Ostatně já jsem se sešel i s čínským velvyslancem v Bruselu, to jsem také dal na Twitter, dal jsem k tomu nějaký podobný komentář a takovou bouři to tedy nevyvolalo, musím říct. Takže Je. Se trochu divím. Kdybych vás podezíral, pane poslanče, jako z nějaké jako mírné potěuchlosti, tak bych řekl, že přesně víte, které z těch věd způsobily tuhle reakci. Jako třeba upřednostnění kohabitace před konfrontací. Nepřipomíná vám to něco, když minulý prezident jezdil do Číny a říkal, že je dobré se učit, jak jak, to, jak on to říkal? Stabilizovat nebo pacifikovat společnost? Poraďte mi. To je zajímavé a nejste první, kdo zmiňuje Miloše Zemana. A já to považuji trošku za symptomatické, že my vlastně, nebo jistá část veřejné scény, politické a mediální, není schopná se v těch vztazích s Čínou zbavit stínu Miloše Zemana.